OK! Je to tady, dámy a pánové, čekal jsem na to, kdy nikdy někomu kur je na majaku. Každopádně, dámy a pánové! Tohle je kompletně blokno. Dámy a pánové, Dominik Port, a.k.a. Portič, a.k.a. Porty TV, Porty ne, vydal song. Počkejte, já se na to musím podívat, jak se to jmenuje, kurva. Stroj času, dámy a pánové, nevím, jak bych vám to vysvětlil, ale každopádně řeknu vám, kdo je Dominik Port. Prosím, rešerši Dominika Porta. Dobře, Dominik Port je takový sketchový týpek, občas natočí nějaký videa s někým slavným, je to takový jakoby podle mě člověk, okay, který je něco jako Anna Schulz, Anna Schulzová. Levnější Anna Schulzová. Jej, yeah, yeah! To je něco, kdybyste měli člověka na fitu, jak to dělají dneska ti repeři, čau bro, jej. Yeah. Ježišmarja, když jsme měli furt takhle cringe humor, pe, ty co tu děláš, jak to bylo kdysi? Teď jak to dělali ty lidi kdysi? Hej, tak to je kvapko lidi! Bang bang bang, eškere! Eškere! Počkejte, vám ukážu jednu takovou věc. Počkej, kámo, počkej. Tak dobře, Dominik Port, stroj času, official video. 422 lajků, 293 dislajků. To není na kanál, který má 148 tisíc moc. No, viděli jste ale můj? Dejte tam Péťovi, prosím, oběd. Kámo, poprosím, oběd. Kámo, ne, ale jakoby tam ti to kurva ty komenty. Já vás taky myslím. Já už půl roku nemám komentáře. A nikdo neví proč. Jako, už se ví proč. Ale už je nikdy nedostanu zpátky. Proč? Protože já tam mám ty TikToky, že aby mi to povolili zpátky, já bych musel smazat všechny videa, že jo. Nevím, který videích je dítě, v kterých není. Myslím to, že já už takhle jsem smazal 200 demonetizovaných videí. Takže 200 demonetizovaných jsem smazal a třeba další 400 tam máme. Jako. No dobře, teď necháme technické stránky. Dobře, jedeme dál. Každopádně, Dominik Port, aby jsme tady neměli. Je divný, že ten klip má 5,1 tisíc, když minulé videa mají 86, 70, 89. Nějaké takové čísla si držel? Já mám podle mě poslal nahrávání. Poslal nahrávání, každopádně to je jedno. Hele, já ti teď přečtu ten legendu, jo? Legendu, legendu. OK, jedeme, Tomio, to víš, co máš dělat. Jdeme na to. Nejspíš jste si mohli všimnout z mých sítí, že už se nějakou dobu věnují jistému duchovnímu rozvoji. Tímto videoklipem bych rád představil jeden z duchovních směrů, který mě uchvátil, a tím je kabala. Co to je kabel, kámo? Víš, kdo mu tenhle stane mluvil? Kdo? Ne. Jo. Kabala je starodávná židovská mystika, která člověka neskutečně posouvá ve vývoji. Učenec dle jedné z technik pomocí meditací a vizualice prochází 10 sefiroty, a to je z epata rozvoje, blablabla, schopnost léčit, či jsme zjeřat kyslíče, ne to, co lidé říká, ale to, co se snaží skrýt. Pí, je do držky takové hov... Proč stroj času? Je to symbol zázraku, po kterém lidé už staletí touží, ale prý neexistuje stejně jako ostatní zázraky. Určitě jste si jistí, co když je to jiné? Co když otevřít mysl a začít číst mezi... Kámo! Kamovi... A dost! A dost! Víš, komu taky takhle hráblo? Revoltovi! Jo. Prosím, revoltu! Víra je to heslo! Ale tak podíváme se na ten song, jo? Ale kámo, ještě než to... Já jakoby... Musíme dát disclaimer, že nám nevadí, když něčemu věříte. Jo, můžete se modlit k mešitě 12krát denně, mě to jedno. Ale tohle je fakt srak. Jakoby jsem ochotný vám pochopit toho, že jste měli týpka, co chodil po vodě. Jo, dobrý, řeknu, budíš. Jo, pošle nějaký Ježíš. Frér měl kroksy a prostě mu to chodilo, ale tohle podle mě to že nikdo. Jsou ty báby s těma šutrama, co vám učtou 2,5 tisíce za hodinu. Že ti tam... Že ti vyléčej, jakoby. Že tím šutem jezdí popé. Ty vole, sorry lidi. Tak jdeme na to. Ne. Pouze tady musím něco nutně říct. Počkej, to vydržíme. Kam musím ti něco nutně říct? Počkej, chci vidět tohle teď. No tak já se to raději poslechnu, než to poslechnu celý. No počkej, já nevím čím to je, ale Dominik Port, já jsem v životě jsem ho nepotkal. Nemyslím si o nic špatného, ale vidím ho a nesnáším ho. Každopádně já jsem teď Dominika potkal na náměstí a mávli jsme na sebe, takže každopádně já proti němu osobnostně nic nemám. Já taky ne, ale je to jeden z těch... Ale o tom songu jsem nevěděl ještě, jak jsem ho potkal, takže by to možná bylo úplně jinak. Ale vem si, to je přesně ten člověk, který, já nevím proč mi vadí, ale já ho vidím a vadí mi. Po kapsách sebou, šíleně zní to, no ale pej s tebou si rozmyslím, jestli chceš cestovat betvou. Ten příběh ti ukážu stokrát nejednou. Věk je jen číslo, dokázala mi to ona. No jo, věk je jen číslo, víš, kdo to taky říkal? Ondra Vlček. Jak v neděli parody. Bum! Bum! Ale to, co mi dala, se nedá nikam schovat. Je to stroj času, no tak pojdeme teď hned cestovat. Ej, co, kde tu jsem? Ani není možný, tahle party je fakt sen a ta holka vážně boží.
Kámo, vem si, že on za ten klip musel být asi třeba kileso. Nebylo levný tohle. Tak, Vláďo si hraje s míčem, protože je trošku počkej, down. Kámo, počkej, někdo mi píše. Hele, to mi o to. Kde to mi o to? Tři hoď. Jo, takže. Počkej. Už můžu mluvit? Ještě ne. Tak, teď to budu říkat. Tak jo. Myslím, že on za ten klip musel dát hroznou raketu. Jo, za takovou No ale počkej, počkej. Víš co, kdyby to mělo ty čísla, tak řekneš dobrý. Tam ale ty dáš třeba 100 litrů za klip, který má 5000 views. To bych se potřeboval, kámo, představ si, že my jsme si natočili mizery za barákem. Ty má za free. Za free. Nebo za 5 kilo. Song jsme udělali za ne, počkej, tam jsem platil možná za ten. Jo, za studio jsem platil. Ty jsi byl v Black Studio. A jinak chill, vole, takže jsem dal za třeba liter to video. Jo. Asi liter. No. Liter a trestní oznámení málem, ale jinak jako... Ale jinak chill, počkejte, ty, a co zas píše? Ty nepiš mu furt! Ježiši, drž hubu. Ať jde do pět. A ten Tomáš, kurva, když to stíhám! Tak jdeme! Snad kámo v prse někde nebo hoří, tenhle stroj není ta sranda, po který tak všichni touží. Otevřel třetí oko, ty pítek revolta. Bang bang, vyraj to heslo! Pane tu, chceme to jako sůl, třeba to bude cool. My máme stroj času, vy máte strach a stůl. Co to kurva je? Hej kámo, víte co? Já jsem za to, aby ti youtubeři, z kterých se pak stanou nějakým způsobem nějakou náhodou osobnosti a pak jako fakt ovlivňují doby. Prosím vás, to, že někdo má tady do p***e 100 000 odběratů nic neznamená, ani 200, 300, když s tím člověk neumí pracovat, tak je tupek ho. Další věc je ta, proč tady, jako chápu, on vám to asi necpe to náboženství, ale... Je to divný. Je to kurva divný do p***. Podívejte se na nás, my máme úplně normálně čistý hlavy. Jo, věříme se... třeba, v, jako věříme Boha občas, když je zlé. Já jsem muslim, vole, nežeru vepřový a modlím se směrem k mešitě. No jo. Stává se, lidi. Ale ne, přijde mi to jakoby náboženství je v pohodě. Prostě lidi musíš něčemu věřit. No, jak když já věřím, nevěříš sám sobě. Tak já věřím jakoby v to... Ve vesmír. Musíš věřit sám sebe, ale když nevěříš, tak věříš taky, Boha. Jo. Prostě mi to nevadí, dokud mě se neotravuješ. No chce to odvahu, všechno hoď za hladu. My máme stroj času, obletět planetu. Chceme to jako sůl, třeba to bude tu. Je to hrozný. No chce to odvahu, všechno hoď za hladu. Hele, kdyby to bylo před 10 lety, jak Lucie Bílá ještě něco znamenala, tak OK. Ale teď? Nic není náhoda, klidně si přej. Co bude štít ruku přej. Stroj času nesu si po kapsách sebou. Zakletý v čase chcem změnit svět nebo se bojíme pro naší minut. Absolutně to nedává, ten klip je úplně debil. Je mi úplně, co to dopí... Kámo je, jako já chápu. Já chápu ty, jakoby ty významy, ty skryty, jako co to má, ale to je, vole, to je jako manipulace level základní škola. To nesmí zažívat to pořád okola. Řím nebo Mars, je to jedno, hlavně ona. Mi vykouzlí úsměv na tváře, jednou ji chci mít doma. Stroj času nesu si po kapsách se... Kámo, ale... To je love song. Měl si napsat Vidrilovi, ten by ti ten klip natočil úplně za drobný, vole, a vypadalo by to ještě líp. Šíleně zní to, no ale bejt tebou. Kámo, co to hraje na diskotéce? Mož pět! Kámo, co to hraje na diskotéce? Ten příběh ti ukážu stokrát jednou. My máme stroj času odletět planetu. Chceme to jako sůl, třeba to bude cool. My máme stroj času, vy máte strach a stůl. Co to je na hlavu? My máme stroj času odletět planetu. Sežral kulatou a najela mu tady v tom záběru. Sežral kulatou a najedu on. Ne, tak je, nebereme drogy, ale známe, jak to vypadá. To je takový, kde ty lidi sežerou tu kouli, sedí na tom baru. A je zle! Jakoby neříkám, že jsme se někdy občas nesundali, že jo? No ale jo. Jakoby, počkej, nejlepší story byla, ožrali jsme se jak čůra. A byli jsme v nebi. A Vláďa, že jo, tam se byla, že jo, s Nikolou a s těma dle. Jsme byli v tom nebi v noci. A to bylo, jo, to bylo, bylo třeba 8 lidí. Bylo 8 lidí. A Vláďa, tam byly nějaký čubinky, ne? A to byly jaký ty mamky, co prostě vyrazily. Bylo třeba středa odpoledne, nebo středa... A to bylo jak před dlouhou dobou? Třeba 4 roky. No, 4 roky. A Vláďa ožralej, že jde tancovat s kurva. A tancoval. Takhle stál vedle nich a šlapal na místě a houpal se. Úplně konec. Kámo, to bylo nejhorší ostuda mýho života. A že jich bylo. Kámo, jako dělali jsme dobrou hambu. Já chci vidět, kdo to točil. Kdo to točil? Duny Studio. Triple. Cripple Production. Počkej. Komentáře, kámo. Hudební hudba. Hej kámo, no. Sorry, ale mi se to nelíbí. Text je mega dobrý, ale zpěv verb není moc sorry. Promiň, mě se to nelíbí. Nechci být hejter, ale nelíbí se mi to. Vážně, promiň, není to urážka. Proč se omluváte za vlastní názor do piče? Na videoklipu je vidět spousta práce, co se není, ale mi se ten typ nelíbí. Každopádně, rešerši. Dámy a pánové, prosím vás, tohle je fakt jako bullshit. Jako nehledě na porta, mám p***, to port dělá ve svým osobním životě, ale... Ať klidně žere placenty. Ať klidně žere... Cientolog jeden. Ať žere placenty třeba z porodí.
nic, na mě tou pič. Ale absolutně nechápu. Čerky si z toho vyrábí. Ale jakoby upřímně tomu moc nerozumím, ale asi nejsem cílovka a nejsem asi úplně jak někoho založen. Za mě je to úplně jako brak, jako hov. PTK je na party. Já mám PTK docela rád, nechte ho být. Jo, ale jako mě taky nemají PTK, bo. Ale ta hudba není tak hrozná, když si odmyslíš ten text. Jakoby. A vlastně... Když to bereš jenom jako party. A možná interpreta, tak je to vlastně dobrý. No, s tím problém nemám. Já ne. Taky ne, vole, ale dělám si z něho prd. To jsem si všiml, teď. Ty chudáku, nebo co? Ty vtipálku! Ale počkejte, nejhorší je, že on tady k tomu dá nějakou hroznou průpravu, jo? Jak je jako Morris Scientolog, nebo pleba. Kabala. Ta písnička je, vole, takovej skript life song nepovedený. Víš, co dneska napíšu Tomášovi? Tomášu, teď jsem ti napsal. Pospěš. Jdeš do že dneska je reakce. To znamená, že teď už je konec videa a my... Už to chce ukončit, teď to má. Se s vámi loučíme, lidi. Tak to co, onem, už chci pryč, ať dáme točíme další. Každopádně, Peťu, kanály dole v popisku. Ten ho tam zase a nedá. A napoplivě si pěst a vraž můj do dobrý. Takže vypnout. Podředí se krotíš, jak kdyby hlál tristr. Jsem crazy, hej, říkaj mi Sylvester. Ale ne Stallon, ale ne Stallon. Udělám co 40 a vydělám melon. Jsem fresh, fresh jak chceš. Medovej závan, vítr fresh. A děláme party, děláme cash. Nepatříš mezi nás, tak běž.